Tento studijní program se těší na naší fakultě dlouholeté tradici a velkému zájmu uchazečů o studium. Naši studenti se během svého studia učí nejrůznější terapeutické i vyšetřovací metody v našich moderně vybavených učebnách a nebo laboratořích robotické rehabilitace v anatomických pitevnách. Během svého studia se v rámci odborných praxí dostanou na renomovaná zdravotnická pracoviště, jako jsou třeba nemocnice nebo rehabilitační ústavy. Uplatnění absolventů je velmi široké, a to zejména ve státních i nestátních zdravotnických zařízeních, rekondičních centrech nebo sportovních klubech pro studium fyzioterapie jsem byla rozhodnutá mnohem dříve předtím, než jsem opravdu odesílala svou přihlášku. Velkou motivací byl pro mě sport, který ke mně vždy neodmyslitelně patřil. Studu na naší fakultě mi ale ukázalo, že spojito se sportem není to jediné, co může fyzioterapie nabídnout, ale že je to rychle se rozvíjející a dynamický obor.